Dobré dopoledne, dámy a pánové. Ještě jednou vítejte i od nás z prvního panelu, který se zaměří na používání systému umělé inteligence v českých médiích, v redakcích, ale také nezapomeneme ani na právní aspekty, ke kterým se postupně dostaneme. Ráda bych vám stručně představila naše tři ctěné panelisty a panelistky. Vezmu to v tom pořadí, v jakém budou vystupovat. Nejprve přivítáme a poslechneme si prezentaci z ČTK od Radky Matesové-Markové, šéfredaktorky zpravodajství. Poté postoupíme dále do Seznam zpráv. Přivítáme zástupce ředitele Jiřího Špačka a uzavřeme to velmi zajímavým pohledem, který je pro vás také důležitý a relevantní, od Alžběty Solarček-Krauzové, která je vedoucí Centra pro výzkum inovací a kyberpráva na Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. To představení je jenom velmi stručné, protože nás tlačí čas, takže se omlouvám, pokud budu i nenápadně naznačovat, že opravdu potřebujeme popojet v tom průběhu, ale ještě nejprve, jak zmiňoval Václav Moravec, a jsem moc ráda, že nás na to upozornil, že vlastně v organizaci Novinářské reportéři bez hranic nedávno spatřila světlo světa Pařížská charta, která se týká umělé inteligence a novinářské práce. Jde o nějakou desítku etických zásad a hodnot, podle nich by se měli novináři a média ve své práci při využívání systému umělé inteligence řídit. Možná tam k tomu jenom jeden citát, kdy ta vedoucí komise pro tuto chartu řekla, že umělá inteligence může poskytovat pozoruhodné služby lidstvu, ale má jasný potenciál umocnit manipulaci mozků, a to v rozměr, jaké v dějinách nemají obdoby. Tak já doufám, že dnes k manipulaci mozku tady spíše docházet nebude, naopak tu svobodnou výměnu vašich názorů a různých tvrzení více než vítáme, a jsem ráda, že můžeme vidět, že i ta lidská tvář je tady přítomná, takže jste neposlali jenom své hologramy nebo avatary, ale že opravdu ještě tady máme i fyzické osoby s tou lidskou tváří přítomné v místnosti. Takže ještě jednou vítejte a já rovnou předávám slovo naší první řečnici, paní Markové. Dobré dopoledne, já moc krát děkuju za pozvání na tuto akci. Já bych vám ráda v krátkosti představila, co ČTK v posledních letech a v posledních měsících dělá při tvorbě zpravodajství na poli automatizace a potažmo umělé inteligence. Prosím, první slide. U nás by se dali v podstatě asi podobně jako v jiných redakcích rozdělit ty poslední měsíce a roky na dobu před chatem GPT a od chatu GPT. Já bych ráda upozornila na to, že v chatce vlastně na poli automatizace tvorby zpravodajství pracujeme už delší dobu. A ta doba předtím, než byl zveřejněn ChatGPT, což je teďka zhruba přesně rok, tuším, že včera to byl možná rok, tak v té době jsme jednak zautomatizovali tvorbu našich plánovacích modulů, které jsou vedle tvorby zpráv jako takových dalším stěžejním prvkem naší produkce. Jsou to věci, na kterých vlastně jsou hodně závislá ostatní média, protože z nich čerpají při plánování své práce deníky očekávaných událostí a podobně. Zásadním zlomem ale pro nás byl rok 2018, kdy jsme se poprvé rozhodli pro zapojit automatickou tvorbu textů přímo do tvorby zpravodajství, do tvorby zpravodajských textů. My jsme o tom předtím debatovali už nějakou dobu, vycházeli jsme z toho, že některé tiskové agentury ve světě už tyto postupy zkouší. Obecně tiskové agentury, respektive jejich produkce, jsou pro tvorbu a automaticky tvořených textů vhodné z toho důvodu, že mají v tom, co dělají, značnou část textů, která vycházejí z dat, která se pravidelně opakují, která jsou poměrně rutinního charakteru, minimálně v nějakých základních verzích, než se do nich doplňují další komentáře a podobně. My, když jsme se bavili v redakci o tom, co jako první zvolit, tak jsme se nakonec rozhodli pro volební zpravodajství, protože volební zpravodajství je jedna z věcí, která
která nejenom v naší redakci, ale samozřejmě i v jiných redakcích poměrně hodně zatěžuje lidi právě zpracováním těch rutinních věcí, jako jsou čísla převáděná do textu a podobně. V roce 2018, když Četka slavila své narozeniny, jsme si proto nadělili takový malý dárek a to byl algoritmus, my jsme tomu teda tehdy si dovolili říkat v redakci robot, ale náš technický ředitel nás brzo vyvedl z omylu a řekl, neříkejte tomu robot, je to algoritmus, je to automatizace. Nicméně nadělili jsme si toto řešení a velmi nám to tehdy pomohlo s rychlejším zpracováním toku dat z Českého statistického úřadu, na která jsme přímo napojena. Ale zase jsme už viděli ta první ale, která konec konců si za chvíli ukážeme i v souvislosti s chatem GPT. Kromě jiného, už tehdy jsme věděli, že bude potřeba, aby vždy ty texty chodily přes editora a to je věc, se které nehodláme slevit ani dnes. Po volebním zpravodajství následovaly další typy textů, pracujeme na tom pořád dál, čili v tuto chvíli máme například v našem servisu automaticky zpracovávána do textů data o cenách benzínu, o statistikách dopravních nehod, teď nově o nezaměstnanosti a počítáme s tím, že to budeme aplikovat i na další data. Prosím další slide. Tady je v kostce shrnuto zmíněno to, o čem už jsem před chvílí mluvila, proč tedy zrovna agenturní zpravodajství je vhodné pro automatizaci. Kromě té velmi podobné struktury textu, ti, co chodili na žurnalistiku, tak znají pojem obrácená pyramida, to znamená, píšeme od toho nejdůležitějšího po to méně důležité. Tak důležitý prvek je ten, že agentura sama nekomentuje. Jsou to prostě do textu převedená tvrdá data. Relativně nižší podíl investigativy samozřejmě tam je a i do té automaticky připravené tvorby textu je možné dodávat nějaký background, nějaký kontext. My nicméně v těch našich šablonách, které máme připraveny pro automatickou tvorbu textu, tak dbáme na to, abychom si ten background pohlídali sami, což je důležitá věc i v souvislosti s tím, o čem se budeme bavit, o chatu GPT, že tam ten kontext občas může plavat, protože si zkrátka a dobře velké jazykové modely dokážou i v uvozovkách vymýšlet. V tuto chvíli v infobance ČTK, což je vlastně hlavní jako zdroj nebo řekněme skladiště všeho, co Četka vyrobí, najdete zhruba 4000 generovaných zpravodajských textů. Prosím, další slide. Tady mám ještě v kostce vlastně zrekapitulován vývojový cyklus toho, jak jsme připravovali automatickou tvorbu textů voleb. My, když jsme začínali v tom roce 2018, tak to v té době byly komunální volby a třetina senátu a postupně během těch posledních 5 let jsme vlastně ukončili on není zcela ukončen, samozřejmě budeme na tom pracovat dál, ale ten základní vývojový cyklus jsme ukončili letos na prezidentských volbách, což bylo nejjednodušší. Odvíjí se to od charakteru těch voleb. Prezidentské volby jsou jeden volební obvod, těch kandidátů je relativně málo. Co se týče přípravy na to, aby nám to takhle fungovalo, tak ono to samozřejmě není úplně jednoduché. Ty šablony se připravují několik týdnů, záleží právě na tom charakteru voleb, tam, kde je těch volebních obvodů a podobně víc, tak je potřeba nachystat do těch šablon mnohem více dat, samozřejmě včetně těch jednotlivých uskupení a tak dále. Během těch voleb samotných to pro nás znamená obrovské zrychlení, odbourání rutiny a zejména to, že se novinářům uvolní ruce mnohem rychleji ke kreativnější práci. To znamená, že mohou mnohem rychleji ten výsledek voleb interpretovat, ohlasovat. My, když jsme v roce 2018 dělali ty komunální volby poprvé, tak jsme to dělali do úrovně krajských měst a statutárních měst. Letos jsme, respektive loni jsme přešli až do úrovně okresů a to třeba našim krajským zpravodajům pomohlo nesmírně, protože věci, ke kterým se dostali až následující den, mohli dělat rovnou, protože tuhle rutinní práci za ně zastal právě algoritmus.
Poslední dva ty řádky, které tam mám, kontrola přes editora, jak jsem říkala, je to věc, o které jsme přesvědčeni i nadále. Věděli jsme to na začátku, samozřejmě, že na začátku to byla jistá předběžná opatrnost, ale ta praxe nám ukázala, že si nedovolíme pustit automaticky tvořené texty napřímo nikdy. A co se týče té transparentnosti, v tom roce 2018 si asi nikdo z nás ChatGPT úplně, možná tady někteří lidi, kteří se zabývají technologiemi, ano, ale nedokázal představit. Nicméně my už tehdy jsme byli přesvědčeni o tom, že musíme s odběrateli zpravodajského servisu, což jsou česká média, hrát otevřenou hru a všechny texty, na jejich tvorbě se podílí algoritmus, označujeme redakční zkratkou. U nás mají všichni novináři redakční zkratku a když jsme se tehdy rozhodovali, jak tedy označit tady tohoto robůtka, tak to bylo poměrně jednoduché. Zvolili jsme to, co vymyslel za nás někdo jiný. RUR. Prosím další slide. Tak vypadá to, že se nám to zaseklo. Tak teď to asi budu muset začít hledat. Ono nás to asi nechce pustit k tomu chatu GPT, tak já možná začnu trochu improvizovat a pokud se vám to pak podaří nahodit, tak to bude fajn. Dobrá, dostaneme se tedy k chatu GPT, což je záležitost posledního roku. Ve chvíli, tady teda jenom pro ukázku, tak to vypadá, tak to třeba může vypadat jeden z těch textů, které dostávají naši editoři vlastně ke kontrole a oni to čtou. Jenom tak jako, samozřejmě, že na začátku, když jsme s tím začínali před těmi 5 lety, tak ty texty byly mnohem jednodušší, jsou to různé typy textů od headlineů, krátkých zpráv až po tady tyhle ty základní zpravodajské texty, které mají 3-4 odstavce zhruba. Prosím další slide. Děkuji. Tady ještě jednou shrnuto to, o čem už jsem mluvila, to jsou ty další typy zpráv, ve kterých používáme algoritmy. No, můžeme jít dál, abychom se dostali k tomu chatu GPT, abych příliš nezdržovala. Samozřejmě, že nástup chatu GPT, respektive jeho to, že se k dispozici dostal úplně všem, pro nás znamenalo také zlom. Přiznám se, že v první chvíli, ačkoliv jsme sami s nějakým typem automatizace už měli zkušenosti, včetně toho, že v rámci projektu zastřešeného technologickou agenturou České republiky jsme byli součástí projektu, kdy jsme některé věci, na nichž byly nasazeny jazykové modely, zkoušeli už předtím, tak jsme byli velmi překvapeni tím, jak přesvědčivě se jeví býti ty výstupy chatu GPT. Důležité je tam to sloveso jeví, protože ze začátku to samozřejmě možná způsobilo lehký šok, leckdo si říkal, tak a teď už tady nebudeme potřeba, ale on se stal pravý opak, naopak je potřeba si myslím ještě více dbát na to, abychom kontrolovali a dávali si větší pozor na to, jakým způsobem tyto nástroje pracují. Prosím další slide. My jsme se tím zabývali samozřejmě hned z kraje letošního roku a na jaře jsme si sformulovali naše redakční pravidla. Byla to podobnou reakci, samozřejmě měly tiskové agentury i jinde ve světě. Tady v českém mediálním prostředí nás asi o 2 týdny předběhl s těmi pravidly Seznam. My už jsme to v té době měli taky připraveno. Ta redakční pravidla v našem případě se stala dodatkem kodexu ČTK, který shrnuje základní pravidla, základní etická pravidla toho, jak má novinář tiskové agentury ČTK pracovat. Doplnili jsme je tedy k ním, doporučujeme našim lidem, aby se z nástroji generativní umělé inteligence učili pracovat. Některé typy úkolů se snažíme vlastně otestovat i v rámci našeho redakčního systému, ale vždy je tam nutná velká opatrnost.
Naše lidi se snažíme průběžně vzdělávat. Teď budeme mít další redakční školení na to, jakým způsobem s tím pracovat. Aspoň v kostce se snažíme mezi lidi pouštět i nějaké novinky z této oblasti prostřednictvím newsletterů. V Čece máme pracovní skupinu k možnostem využití umělé inteligence. A jak už jsem říkala, některé úkoly v redakčním systému zkoušíme přímo v redakčním systému. Jsou to věci poměrně, řekla bych, elementární a jednoduché, protože velmi záhy jsme zjistili, že spousta komplikovaných věcí vzhledem k charakteru fungování velkých jazykových modelů není možná, i když se to jeví, že to vlastně okamžitě odpoví a dávám to nějaký závěr, ale je potřeba na to dávat velký pozor. V rámci redakčního systému například máme nasazen nástroj na návrhy titulků a headlineů, ale všichni naši lidi vědí, že to jsou návrhy, nikoliv něco, co mají použít tak, jak to je. Má to sloužit pro inspiraci. Zkoušeli jsme i experimenty třeba s editací pasiv, tam jsme pochopitelně narazili na to, co asi všichni znáte, že v češtině je ChatGPT podstatně slabší než v angličtině, což kromě toho, že náš jazyk je velmi složitý sám o sobě, tak to taky plyne evidentně z toho, že podíl trénovacích dat ve srovnání s angličtinou je naprosto títěrný v případě češtiny. Prosím další slide. Dělali jsme si u nás v redakci už na jaře i průzkum, jakým způsobem naši lidi, novináři, u kterých by se asi dalo předpokládat, že budou trošku zvídavější než obecně populace, k tomuto nástroji přistupují. V květnu jsme na tom byli tak, že jen pouze mírná většina lidí u nás ChatGPT vyzkoušela. To bylo ještě předtím, než jsme spustili ty série školení a vlastně zavedli ta pravidla. A z těch, kteří je vyzkoušeli, tak nebyla ani polovina těch, kteří by s tím posléze pracovali pravidelně. My teď jsme dělali díky spolupráci s Václavem Moravcem z Fakultu sociálních věd další kolo toho průzkumu, výsledky ještě neznám, ale nedělám si iluze, že by se nějak zásadně zvětšil podíl těch, kteří z nástroji umělé inteligence pracují pravidelně. Já sama jsem u spousty kolegů, kteří nejsou, řekla bych, k technologiím zdrženliví, pozorovala, že v těch prvních měsících poctivě zkoušeli všechno možné, co je, a pak u řady úkolů se vlastně vrátili ke staré praxi. A nemyslím si, že to je špatně, protože ta koexistence s nástroji generativní umělé inteligence by neměla vypadat tak, že teď to přehrnu na někoho jiného, ale mělo být vlastně o jakýsi hybridní vztah. Prosím ještě další slide. Tady můžete vidět v kostce výběr z těch našich redakčních zásad. Zodpovědnost za obsah má vždy člověk, autor, editor, ale primárně autor, který s těmito nástroji pracuje, nikoli v nástroje generativní AI. Vždycky je potřeba ověřit faktickou správnost upraveného textu. Není vhodné to používat jako spolehlivý zdroj informací. Vždy je potřeba ověřovat ta fakta z jiného zdroje. Na jedné straně doporučujeme tedy našim lidem, aby nástroje testovali, sdíleli mezi sebou zkušenosti, přinášeli nápady, ale pořád tam platí ta velká obezřetnost. A co je v případě zpravodajské agentury velmi důležité, my ve zpravodajství nepoužíváme nástroje generativní AI k generování a úpravám obrazu. Zpravodajství ČTK přináší to, co se stalo, skutečnost, to znamená nevytváří umělé obrázky ani ilustrativního charakteru. Prosím další slide. Z mého pohledu nástroje generativní AI jsou a měly by zůstat asistentem novináře. Bez pochyby to množství jako využití se bude zvedat s tím, jak se budou nástroje dál vyvíjet. Zkoušíme všechny možné věci. Určitě za zmínku stojí věci, o kterých bude mluvit, předpokládám, Jirka, a to jsou záležitosti, které se týkají přepisu, například transformací textu a podobně. I my s těmito nástroji pracujeme v Čece, ale to už je něco jiného, než to, co bylo hlavním smyslem mé prezentace, a to byla zpravodajská tvorba textu. Tak za mě to asi všechno, děkuju.
Moc děkuji, jenom poprosím, vždycky vypínat mikrofon. Moc krát děkuji za vyčerpávající prezentaci. My se od té jedné formy, a to je ta textová, posuneme právě k té další formě, především předpokládám hlasové a případné video, a určitě bude prostor snad v diskuzi se ještě doptat i na další formy, protože Seznam zprávy přece jenom mají tu pestrost formátu velmi širokou. Pokud budete mít dotazy, tak na konci panelu pořád ještě počítám s tím, že snad stihneme alespoň jeden až dva dotazy, ale teď už rovnou předávám, ať nezdržuji slovo Jiřímu Špačkovi ze Seznam zpráv. Děkuji za slovo, jestli nevadí, já si stoupnu, vezmu si mikrofon do ruky, protože já se jako trošku líp prezentuje. Omlouvám se za tuto indispozici. Děkuji za slovo, já jsem Jiří Špaček ze Seznam zpráv a výborně. A řeknu vám, co děláme. Poprosím o první slide. Tohle je takový manažerský výkřik, kterým pokrývám to, co skutečně děláme. A na čem pracujeme a o čem si myslíme, že to tak bude. My opravdu se snažíme přemýšlet nad tou budoucností trošku víc dopředu. A už je to tam. A víme, že lidi jsou zhýčkaní trošku, jsou pohodlní a že to chtějí mít všechno podle sebe už. A na tom pracujeme. Poprosím o další slide. Nejdřív Seznam zprávy. Seznam zprávy je akciová společnost. Jo. To je samostatná firma, která patří jiný firmě a tu vlastní Seznam jako takový. Je to oddělený schválně, aby se oddělil biznis od výroby obsahu. A Seznam zprávy má 5 značek. Seznam zprávy to asi znáte, předpokládám, že znáte možná i pro ženy a garáž. A 2 rádia má, Express FM a Classic FM. My se řídíme několika kodexy, včetně toho AI, který napsal především Pavel Kasík, Jirka Kubík, šéfredaktor Seznam zpráv a potom tedy i já. A technologie, které používáme, jsou především tyto 3, že pracujeme se syntetickým hlasem, syntetickým obsahem a pracujeme na agentech, což jsou autonomní jednotky. Já bych poprosil o další slide. Proč syntetický hlas? Je to jednoduchý. Audio je prostě další složka. Máme text, máme obrázky, chceme mít všechno v audiu. Protože někteří lidé to preferují v audiu a hlavně občas člověk nechce prostě už číst, má unavené oči, zvlášť u starší populace je to poznatelné, že už si chtějí odpočinout, ale raději poslouchají. A dále, proč chceme syntetický hlas? Protože máme rádia. A ty rádia jsou úplně dělána na to, abychom si otestovali, jakým způsobem se může umělý hlas využívat v živém vysílání. Poprosím. O další slide. Tak. Hachiko. Hachiko, neboli Bára Hači, to je moderátorka rádia Express FM. Ne, tomu hned jenom dořeknu. Na tý jsme pracovali necelý 2 měsíce. Chtěli jsme si vyzkoušet, jestli dokážeme udělat moderátorku. Protože ono, něco namluvit syntetickým hlasem je dneska prkotina. Ale aby to znělo jako moderátorka, ne. Takže 25. května, ti z vás, kteří si to už nepamatují, protože si to v noci dobře nenaladili, nebo tak těm pustím, jak zněl první syntetický moderátor v České republice a ve střední Evropě na rádiu Express FM. Musíte dát to plejítko malý, tam je takový, to trefit přesně tak. Musíte dát trošku víc nahlas teda. Podle nedávné studie lidskoprávní organizace Walk Free se počet lidí, kteří zažívají moderní otroctví, v posledních 5 letech prudce zvýšil. Nyní se uvádí, že téměř 50... Tak to bylo první vysílání. A hned 4 dny na to jsme už udělali celý blok. To znamená, že Hachiko vysílal 2 hodiny. A to si úplně můžeme pustit. A už to máme vyladěný doslova. Hachiko mluví do dojezdu nějakého jako podkresu. Podně podkres. Hachiko mluví, podkres dojíždí, začíná intro písničky, Hachiko mluví a začíná krásně písnička. A vám pustím jenom začátek, protože to je dlouhý. Zase to je vystřížený z živého vysílání, tohleto. Představte si situaci, kdy váš partner stále vzpomíná na svoji bývalou a možná ji ještě miluje. Určitě to znáte, je to nepříjemné a může vám to přidělat.
Tak děkuji za tuto ukázku. Bylo to napsáno Game Changer, je to jasný. Game Changer proč? Protože každý, kdo dělá rádia, ví, jaký to bude mít dopad. Jaký to bude mít dopad na trh s rádii tohle. Když jsme toto vypustili ven, tak jediný mediatyp o tom nereferoval ani slovo. Víte, který? Ano, ani jedno rádio o tom neřeklo ani slovo v podstatě. A to jsme měli zásah přes 8 milionů lidí, když jsme vydali tiskovku a všechny ty věci okolo. Já se nedivím, protože je to cesta, jak to rádio udělat zajímavější, rychlejší, a ti průměrnější moderátoři rozhodně budou mít problém s tím se tomu vyrovnat. Naším cílem ale není vyhodit moderátory, naším cílem je úplně něco jiného. Naším cílem je udělat hybridní rádio, kde se bude snoubit jak lidská, tak ta technická část dohromady. Hačíko Tekon vysílá od září pravidelně v noci, zatím od půlnoci do jedné. A protože Bára Hačítra nám hlas propůjčila, šla dobrovolně, šla do Vili Big Brothera, tak jsme si dovolili její hlas s jejím souhlasem používat i v ranním vysílání, v ranním klubu s Milošem Pokorným. Proto, takže už vysílali trochu přes den. Aby jsme tu Hačíku správně ovládali, tak jsme si museli vymyslet i vlastní systém rozhraní, jmenuje se Edna. Edna umožňuje vám si načíst playlist, do toho playlistu si vyložit prostě, vybrat si nějaký slot, vybrat si nějaký článek, třeba URL toho článku našeho, to tam dáte, velký jazykový model to zpracuje do vstupu, dramaturg to jenom poladí, aby to bylo správně, ověří, nechá vyrobit audio, schválí a pošle to do vysílání, respektive to zařadí do toho slotu. Takže přes toto rozhraní může odkudkoliv na světě, kdykoliv potřebuje si naplánovat vysílání Hačíko. Je to takový první krok zatím, jo? To rovnou říkám narovnu. Můžu poprosit další slide? Tak, to bylo Hačíko, hlas pro rádio. Ale my jsme u nás na webu zavedli v květnu, myslím, čtení zpráv s robotkou Janou. Robotka Jana, to je projekt společnosti Mama AI, se kterým děláme syntetické hlasy. Můžu poprosit o ukázku? Jo, tady vidíte, jak to znělo dříve maličko. Když jsme ještě neuměli audiomix. Chceme vám seznam zprávy. Rekordní nedůvěra ve vládu. Fialovi už nevěří no, ani vlast... To stačí, děkuju. Slyšeli jste prostě znělka, dojezd znělky, ticho, než skončí znělka. A potom začala Jana. Ale podařilo se nám dohodnout s našimi vývojáři, s Mama AI, že to potřebuje mít takový větší šmrnc, takže jsme zavedli audiomix. Pro vás je to malá změna, pro nás je to obrovský skok. Poprosím jenom o ukázku zase. Čteme vám seznam zprávy. Rekordní nedůvěra ve vládu. Stačí, Fialovi už. Vypadá to nepatrně, že jo? Ale díky tady tomu mixu my dokážeme s tím audiem už dělat všechno. My dokážeme prostě si namixovat jakýkoliv pořad. Jo. A můžeme si namixovat jedině tři zvuky dohromady, je to úplně jedno. A to jenom díky tomu malému kroku. Proto, aby jsme toto mohli ovládat, si vyvíjíme vlastní prostředí, jmenuje se Stella, takže máme jednu Stelu, ještě pak bude Xena teda. A Stella umožní to, že si načte celý článek, automaticky označkuje, protože ten text, který je napsaný, se nedá jedna ku jedné použít pro načítání. Jo. Jsou tam zkratky, cizí slova, zvláštní slova, výrazy nebo odkazy na to, co je na obrázku třeba, co je v grafu a tak dále. Takže nelze to jít takhle. Proto to musíme upravovat. Zatím to děláme pomocí lidské síly, ale jednou to přijde. Ježiš, jedna minuta. Můžeme poprosit o další slide. Tak, slyšeli se robotku Janu, jo? A teď vám pustím ukázku hlasu a vy si pak v hlavě řekněte, který z nich byl syntetický, jo? Můžu poprosit? Nejde to? No tak to je hrozná škoda. Ještě počkejte. To je škoda, protože by se vám postil hlasy, které budou od prosince načítat naše články. Máme 4. To jsou speciálně upravené hlasy pro čtení textů. A pro čtení zpráv v Rádiu Express FM jsme vyrobili 2.
Poprosil bych o ukázku. Sněmovna schválila navržený rozpočet. Lékaři budou kvůli přesčasům jednat s premiérem. Začíná sympozium Digitální doba s lidskou tváří. Teploty 2 až minus 2 a je zataženo. Zprávy. Poslanci včera večer po hodinách debat a hádek schválili státní rozpočet na příští rok. Schodek má být 252 miliard korun, tedy o 43 miliard méně než letos. Schválený rozpočet kritizovala opozice. Teď ho tedy dostane k posouzení a k podpisu prezident Petr Pavel. Senát se schvalováním rozpočtu nezabývá. V Akademii věd na Národní v Praze začíná sympozium o standardech novinářské práce v oblasti dopadu moderních technologií na lidská práva pod názvem Digitální doba s lidskou tváří. O dopadech umělé inteligence tu budou mluvit Radka Marková z ČTK, Jiří Špaček ze Seznam zpráv a právnička Alžběta Solarčik. Sympozium končí až v jednu, tak se zastavte. Počasí. Na závěr počasí. Čeká nás oblačný... Dobře, budeme končit. Bohužel budeme muset končit. Tak tohle je robot, jo. Tohle je robot, zatím to je hlas. Zatím to je hlas a poprosím o další slide. Ty rádia, s nimi budeme pokračovat takhle. Máme klasický rádia, znáte všichni celý trh. Český rozhlas a podobně. My jsme hybridní rádio první v Česku i v Evropě ve střední. Přijdou syntetická rádia, to jsou rádia, která budou dělat kompletně roboti, na tom děláme už, který nám budou sami připravovat obsah, dramaturgy a takové věci. A pak přijde personalizovaný stream, to bude možná až příští listopad. A personalizovaný stream je o tom, že vy vlastně máte vlastní osobní rádio, který si můžete ovládat, jak potřebujete, a ono se přizpůsobuje tomu, co rádi posloucháte, nebo chcete poslouchat. Poprosím další, tak to bude rychlý. A teď trochu ještě k Seznam zprávám. My každý obsah, který teď vyrábíme, chceme převádět do všech ostatních formátů. Takže text, video, obrázek, audio, případně nějaká 3D interaktivní záležitost. A každá ten formát bude mít ještě vlastní varianty podle délky nebo složitosti. Jo. A to proto, že prostě někteří lidé chtějí číst jenom krátký výtah nebo summary a něco chtějí číst do hloubky, něco chtějí poslouchat, něco chtějí vidět, něco nechtějí vidět vůbec. Poprosím o další. Tak a budoucnost, teď jenom velmi krátce. Digitální zaměstnanci. To jsou autonomní roboti, kteří už pracují pro nás. Na těch pracujeme, to vám potřeba, tak řeknu o kousek dál, když bude čas. AI nástroje používáme a AI média, jak už jsem naznačil, tak ty jsou opravdu v přípravě. A já myslím si, že konec příštího roku bude zajímavý. A to, co tady vidíte, ten obrázek, tak to jsem požádal Dalí, nebo Midjourney, nejsem jistý koho, ne, Dalí, aby... Vykreslil by měla vypadat digitální persona, která nebude antropomorfizovaná. Jo. Takže takhle si představuje Dalí sám sebe. Možná. Bohužel takhle krátce. Když tak určitě přijďte s dotazy za mnou. Já vám na ně rád odpovím, protože toho je poměrně dost. Děkuju za pozornost. Děkuji moc i za tu flexibilitu, omlouvám se, čas nás tlačí a přeci jenom i váš čas v redakcích a v médiích je cenný. Děkuji za flexibilitu, kterou prokazuje i skvělá přítelkyně, kamarádka, především odbornice na právní aspekty umělé inteligence, protože my jsme se mezi tím domluvili, že ukážeme lidskou tvář tím, že Alžběta tady svoji prezentaci zkrátí na naprosté minimum, ale věřím tomu, že pokud její práci znáte, tak určitě to pro vás jednak nemusí být tak nové, protože Alžběta o tom mluví dlouhodobě a také bude prostor se doptat případně v diskuzi nebo poté. Takže Alžbětě předávám slovo. Děkuji. Děkuji moc, já se to pokusím stáhnout, tu svoji prezentaci na 5 minut. Právníci bývají stejně často nudní, takže pokud vás to bude více zajímat, tak budu o přestávce k dispozici potom v lobby. Když se podíváme na umělou inteligenci v novinářské práci, tak jestli můžu poprosit o první slide.
Pokud ne, tak nevadí, je tam citát, který je poměrně takový černý scénář a říká, že umělá inteligence v době umělé inteligence, v době fake news a placených zpráv se může stát, že umělá inteligence postupně ovládne i média, ovládne i politik a že vlastně celá naše společnost se dostane do situace, kdy budeme všichni zmanipulovaní. Je tam otázka černá budoucnost a otazník. Já bych vám chtěla ukázat, že to právo a vlastně její etici, a když se podíváte na tu novou pařížskou chartu, tak všichni pracují k tomu, abychom se vyhli té černé budoucnosti a těm černým scénářům. A když se podíváme na umělou inteligenci v redakcích a v té práci novináře, tak nejde jenom o generování zpráv pomocí umělé inteligence, ale máme i nejrůznější typy umělé inteligence pro investigativní nástroje, když tak ta prezentace bude k dispozici, potom věřím, že i online, takže si ji potom, když tak pročtete, jenom po... Super, další slide. Děkuji. Takže je tam i to doporučování obsahu, fact-checking a další aplikace. Když se potom podíváte na ty právní otázky, tak je jich celá řada. A nakoncipovala jsem to tak, že všechny začínají na O, ale můžeme se podívat, že hlavně jde o odpovědnost a o ochranu. Ta odpovědnost má více forem. První typ odpovědnosti je za výběr systému, které se vybírají v těch redakcích, které používáte. Úplně nejbezpečnější je vyvinout si svůj vlastní systém, což má samozřejmě také další právní otázky, ale je to systém, který máte zcela pod kontrolou. Když se nám objevují systémy generativní umělé inteligence, tak samozřejmě teď vzniká celé nové pole a nové otázky, jak si prověřit ten systém generativní umělé inteligence, abyste používali ten správný, abyste minimalizovali negativní dopady. A dále je tam také odpovědnost za vliv na veřejnost, když to řeknu přeneseně, to bude na dalším slajdu, jak tedy ty umělé systémy umělé inteligence používané v žurnalistice ovlivňují veřejnost, jak je ovlivňuje personalizace a podobně. Dále je tam také odpovědnost v uvozovkách za proces, tedy nejenom za ten výběr a za ten následek, ale i za všechno, co se děje od prvotní chvíle, kdy začnete používat ten systém až do konce. A o tom bychom se mohli bavit hodiny, je tam zejména ochrana osobních údajů a zpracování dat, odpovědnost za sběr dat, za zpracování těch dat, za přípravu datových sad, za odstranění bias, těch předsudků a podobně. A potom jsou tady další právní otázky týkající se zejména ochrany těch investic, které dáváte do toho, když ty systémy vyvíjíte, když je následně třeba dovyvíjíte a dotrénováváte. A také jsou tady otázky ochrany kreativity, tedy jak bude chráněno dílo spoluvytvořené pomocí té umělé inteligence, do jaké míry bude mít generativní umělá inteligence vůbec vliv třeba na autorské právo. Podle mého názoru ho třeba zcela postaví na hlavu a autorské právo už ani v žurnalistice nebude mít smysl, i teď je tam omezené, protože generované nebo zprávy obecně nejsou chráněny autorským právem, ale třeba investigativní žurnalistika, takové ty názory, tak ty ochranu mají. Ale když tam bude použita umělá inteligence, tak samozřejmě ta ochrana padá a musíme se bavit o tom, jak využívat další instituty, když vám někdo skopíruje práci, tak tam můžeme mít třeba bezdůvodné obohacení, nekalou soutěž a podobně. No a když jsme tady viděli ukázky hlasu, tak samozřejmě se musíme ptát i po ochraně osobnosti těch novinářů, kteří jsou kopírováni, ať už na hlas, anebo na psaní, a v podstatě jsou nahrazeni tou umělou inteligencí. Tam je opět celá řada otázek, které je třeba řešit a které nejsou vůbec triviální. Další slide, prosím. Jo, už ho tam máme. To byl ten předchozí, nevadí. Jaký tedy je vliv
používání umělé inteligence v novinařině na konzumenty těch obsahů. Když budete jako novináři umělou inteligenci používat, tak si musíte uvědomit, že těm konzumentům možná budete pomáhat. Oni dostanou ten obsah personalizovaný, který je pro ně v uvozovkách přínosnější nebo relevantnější, ale na druhou stranu také můžete snižovat míru jejich informační autonomie, protože se k ním nedostane zase nějaký jiný obsah. Taky vůbec ta umělá inteligence, která se používá, je designována tak, že se snaží si toho čtenáře přitáhnout. Takže ta personalizace často způsobí, že ten čtenář nikam neodchází. Což je dobré pro médium, ale zase třeba pro ochranu demokracie a základní lidská práva úplně ne. A poslední slide, prosím. Ten se týká, to je spíš takový více neprávní slide, ale když se podíváme na všechny ty důsledky těch právních otázek a toho, kam ten vývoj spěje, tak novináři se dostávají do nové pozice, a to už nejenom jako hlídači demokracie, ale také jako hlídací psy umělé inteligence. A k tomu budou muset vyvinout a naučit se celou řadu nových důležitých kompetencí. To je ode mě všechno, děkuji moc. Děkuji moc. Už vidím ty zástupy těch právníků, kteří se specializují na autorské právo, že autorské právo už nebudeme potřebovat, tak jsem ráda, že před námi sedí osvícená především novinářská obec. Dívám se na vás, máme čas na jeden až dva dotazy, takže klidně neváhejte a váš čas brzy vypršít, protože není zas tak dlouhý, tak prosím, pokud máte někdo dotaz, tak budeme rádi. Případně určitě vidím tady zástupce mnoha médií, kteří se tématu také věnují, takže pokud byste chtěli sdílet i svou vlastní praxi, tak teď je ta příležitost. Pokud tomu... děkuju, výborně. Já se omlouvám, všichni musíte mluvit do mikrofonu, aby to bylo slyšet v záznamu. Děkuju. Dobrý den, já bych měl dotaz na Seznam Zprávy. Jak velké procento čtenářů využívá tu audioverzi článku a jestli je tam nějaký zásadní rozdíl mezi desktopem a mobilem? Používá to... No, teď po mně budete chtít nějaký RUčka, takzvaný reální uživatelé, co? Jak vám to říct správně? Naše, čteme vám zprávy, jak se to jmenuje, čteme vám Seznam Zprávy, tak není na našem webu tak silný, jako ve třetích stranách. Na rovinu říkám, lidé poslouchají přes Spotify, přes Apple a podobně. A což nás teda mrzí samozřejmě. A kolik je to lidí? Kolik je to lidí, vám to vám neřeknu, protože on to Spotify a ostatní třetí strany nám neříkají, kolik je to lidí. Tam nám řeknu akorát počet stažení. Jo. Takže tam jako bohužel. Nicméně můžu vám říct to, že teďkon vyděláme, my děláme 4 až 5 článků denně ze Seznam Zpráv. A od poloviny ledna jich budem dělat asi 40. A na tom bude mít úplně celou novou směnu, která bude fungovat 4x4 hodiny denně, kteří ty články budou připravovat a převádět a distribuovat. To mělo být od druhé půlky ledna a budu na to využívat ty 4 hlasy, které jste neslyšeli. Díky moc. Dívám se do publika. Poslední možnost klást panelistům a panelistkám otázky nyní, nebo předpokládám, že případně potom v pauze. Velmi stručně, mě by ještě zajímalo, mluvili jste o tom, co děláte nyní, byť jsme se přece jen trošku zmiňovali i o tom, že začíná panovat lehká skepse u těch, kteří si nástroje vyzkoušeli, že možná nejsou ve všem tak skvěle, asi jak jsme si představovali předtím, než jsme ty nástroje vyzkoušeli, ale přesto se zeptám na nějakou velmi blízkou budoucnost, aspoň v ČTK a v Seznam Zprávách, jestli něco, co chystáte pro tu blízkou budoucnost a Seznam Zprávy, klidně můžete napříč media printy, nemusíte se omezovat na rozhlas.
Já myslím, že ta moje odpověď určitě nebude pro vás jako pro posluchače tak zajímavá jako Seznam zprávy, protože přece jenom to, co děláme my, je poměrně taková konzervativní novinařina. My se budeme dál snažit typovat a testovat věci, které právě ulehčí tu rutinní práci. V podstatě půjdeme v tom nastoupeném směru, který máme. Co se týče nástrojů AI, jako je ChatGPT a podobně, tak taky budeme čekat, jak bude vypadat další vývoj. Teď samozřejmě si hrajeme s možností vytvořit si nějaké své vlastní ChatGPT agenty, ale pořád tam bude platit ta velká opatrnost z toho důvodu, že my máme zodpovědnost za to, aby to, co z chatky jde ven, aby bylo v pořádku, aby bylo pravdivé, aby nebylo zkreslené, aby v tom nebyly předsudky, aby prostě to zpravodajství bylo i nadále tak kvalitní, jak je, abychom na úkor toho, že něco zrychlíme, to zpravodajství nedevalvovali. My chystáme spoustu věcí, které vám říct nemůžu. Nicméně, jak jsem naznačil, my hodláme ty původní naše obsahy transformovat do různých dalších formátů. S tím počítejte určitě. Uvidíme, co bude příští rok a uvidíme, co bude na webu, nebo co bude muset ukázat nějakým jiným způsobem. Teď je největší prostor v těch rádiích a s hlasem, a s tím si určitě budeme ještě příští rok hodně hrát, ale já vám pak nemůžu nic říct teďkon. Děkuju moc. Díky moc. Už nám vůbec nezbývá čas na další dotazy, tak teď poprosím jenom případně o jeden poslední rychlý dotaz. Přemek Čech z Mediánu. Já mám tedy hloubavou otázku právě na ty rádia. Myslíte si, že budete jako dělat pod Seznamem další jako vyloženě rádio, nebo třeba jako několik rádií, které budou mít jiný profily, různý zaměření a tak? Takže jste víte, řekl, že to nemůžete prozradit, ale přece jenom se na to ptám. Tak já jsem tam něco naznačil v tom vývoji, když jste viděli od klasických až po ty syntetický média. My teď rozhodně neplánujeme žádné nové stanice, nic takového. Přece jenom Express FM je docela jako minoritní regionální rádio, když takhle řeknu, to není žádná velká síla. Nicméně ta jeho velká síla bude právě v těch inovacích. A tam si všechno vyzkoušíme a uvidíme, co jak bude fungovat. No, takže vám můžu říct jenom to, že žádné nové stanice aktuálně příští rok neplánujeme. Díky moc a myslím, že tímto touto lehce dramatickou tyčkou můžeme uzavřít tento první panel. Díky i za vaše dotazy, za vaši pozornost a především veliké díky všem třem našim panelistům. Díky Radce Markové, šéfredaktorce ČTK, Jiřímu Špačkovi ze Seznam zpráv a Alžbětě Solarčik-Krauzové z Ústavu státu a práva Akademie věd. A teď už předáváme slovo druhému panelu. Díky.